Left, right eye, large scars all over body. Kdo to je? Je tady se mnou nějací dva. OK. Zdar z barb, jste GFT Gamer a vítejte při Robloxu. Při hře Roses. Where am I? I need to find a way out of here. OK lidi, mluvám se vám za ten pohled, to bude trošku vypadat blbě. Se vidíte až do krku. Ale jinak v pohodě myslím, že když se podívám takhle dolů, tak občasné lagy. Darkness jak píča. OK. Hello. Jo, flashlight. OK, podle pravdy venku je světlo, tady je to mate v první, já se tak hovnu vidím. Hello? Neoblížíte mě? OK. Diagnoza dement. Dia. Dobře, asi to byl nějaký dement. V roce 1939. Tak to jako... Radši k tomu nebo něco říkat. Left, right eye, large scars all over body. Kdo to je? Je tady se mnou nějací dva. OK. Cesta hnedka bude zábavnější. Hello? Jsi půl po svých. Mám jeden tvář nebo něco takového? Nemám. Damčino, ale to má prdel. Nechtá mě oko. Měl schodně, fakt mě nechtá oko. Cihlí, cihlátor. Hello? Who's up there? Ti dva tam jsou nahoře. I'm coming up. Jdu nahoru, ohoho. Zatím najdu teda. OK, už jdu. Nikde nic. Ani nic. To asi měli vidět dál, jestli tam něco je nebo ne, možná že jo. Schizofrenie. Šoková terapie. A OK. Já jsem pro. Teda vlastně pro. Co? Škody. Musím probudit. Tohle je hra. O co jde? O nic. Tak dozadu se podívat. Lamčino, lamčino. This is not good. That is not very nice. A nic.
To je díra? Díra do prdele. Můžu skákat? Nemůžu, tak já to musím spadnout. Realisticky. Jde sem. OK. OK. A kde jme? Co tu je? Tam nejdu jako jo. Tam je takový světlo. Já vidím úplný hovno. Fakt větší hovno jste nikdy neviděli. Ježiši Maria do piče. Tam to jdu, tady je nějaký vchod. Tam dole se svítí, ten se mně líbí. A jinak když. Jdeme tady chodbou. Je tady nějaká půl. Já jdu od sebe, ty strašidelně. Hello. Co to je? Co tam vzadu je? Jsou oči? Jdu do prdele. Zavřete se! Tam tady odešel před náma. Podívat. Dobře, je tady tma, jak v prdeli. A to klidně doslova. Jenom týhle z ty dvě světla. Všechno, co vidím. Všechno, co momentálně vidím. O, do prdele. No, do řitě. Co to je? Co jsou oči? Já fakt vidím úplně hovno. Já vidím. Ty vole, to se ani nedá říct, co vidím. Ty
kokot. Půjdu za tebou, budu ti věřit, protože si máš trošku lepší osvětlení monitoru, já mám fakt úplně na hovno. Well then. OK, já vidím úplně prd. Toto ty jako si nedělám prdel. OK, já se motám jako pod splavem. Co je to? Počkejte, já nevím ani hovno. Já nevím, kam se dívám. Hej lidi, tohle to ne, fakt ne. A fakt úplně hovno vidím. Hej, nemám šanci. Viděl skrz budovu, tady je nějaká zeď divná. Budem podél zdi, třeba se někam dostanem. Tady někdo jde, má vyložen baterku nebo něco takové. Fakt si mě dáte prdě. Vypadá legitimně. Kurva fix. Tady něco je. The next day. Ty vole, to ne. Fakt vidím úplně hovno tam prostě. Damn, son. Damn, son.